Tak, dneska budeme počítat ten harmonický oscilátor, který jsme začali minulou hodinu, jako takový klasický příklad, ukázku kvantového výpočtu. Do seminářů jsem vám dal jednodušší výpočty, různý pravouhlý jámy a takovýhle věci, kde je to velmi jednoduché, protože tam nemusíte dělat ty rozvoje do těch řad, ale kde vezmete v přírodě pravouhlý potenciál. Že jo? To je jenom idealizace, která není správná. Ve skutečnosti ty potenciály jsou různě oblé a musí se dělat ty rozvoje do těch řad. Bohužel teda jsem byl natolik časově vytížený, že jsem se na to nemohl podívat, takže teď je to na vás. Musíte bedlivě sledovat, protože jestli kdekoliv v průběhu toho 400-dňového výpočtu udělám drobnou chybu, tak se nedopočteme správného spektra. No a kdo za to bude moc? Ne, já samozřejmě, vy za to budete moc. Takže dávejte opravdu pozor na každý krok, který dělám, a když se vám nebude zdát, tak mě upozorněte. Na té tabuli se ta chyba stane velmi snadno. Takže začneme tím, že teda budeme řešit úlohu H se střížkou na psí rovná se E psí. Budeme ji řešit na L2 prostoru, kde Schrödingerova rovnice je méně H na druhou lomeno 2 M Laplace plus potenciální energie na psí rovná se E psí. A protože to bude jednodimenzionální harmonický oscilátor, tak budeme mít méně H na druhou lomeno 2 M, D na druhou podle DX na druhou, to nám zůstane z toho Laplaceu, působící na psí, plus potenciální energie u harmonického oscilátoru je půl M omega na druhou X na druhou na psí, rovná se E psí. Takže to je diferenciální rovnice, kterou jsme končili minulou přednášku, a tuto diferenciální rovnici budeme nyní řešit. Je lineární, což je hezká vlastnost, to psí tam je v prvních mocninách, ale tady je koeficient, který není konstantní, což nám to řešení značně komplikuje. Tak uděláme první věc, a to, že to upravíme na takový ten klasický matematický tvar, kdy máme nejvyšší derivaci s jednotkovým koeficientem. Takže celý to přenásobím méně 2m lomeno h na druhou, čímž u toho prvního členu dostanu d na druhou psi podle dx na druhou. Tak, teďko co dostanu u druhého členu. Tak dvojka s půlkou se zkrátí, mínus se tady objeví, m krát m, m na druhou, omega na druhou, lomeno h na druhou, x na druhou, psí. Ten poslední člen taky převedu doleva, to není pravá strana, když obsahuje psí. Pravá strana by to bylo, kdyby to byla nějaká konstanta. Tady je hledaná funkce, čili to je levá strana, takže doleva s tím. Takže méně E, méně je plus 2ME lomeno H na druhou psí rovná se nula. Či standardní matematický tvar, druhé derivace nejvyšší jako první s koeficientem 1 a zbytek, jak to vyšlo. Tak já si to pokusím zkontrolovat, jestli je to dobře. První člen je jasný, druhý, když to násobím méně 2m ku h na druhou, to vypadá dobře. A ten zprava jsem převedl doleva, tím se z ní stalo mínus, násobím mínusem, to je plus 2m tam přibydou lomeno h na druhou. Mně se zdá, že to je dobře, co si myslíte vy? Jo, tak zkusíme pokračovat dál. Tak, ten první krok, to je vlastně to, co teďko děláme. Ten první krok řešení té rovnice je substituce v té vnitřní proměnné. Vnější proměnná je psí, vnitřní je x. Hledáme psí x. Čili teďko hledáme vhodnou substituci v tom x, v té vnitřní proměnné. Jo, pak budeme v té vnější hledat. Čili co teď s tím dál? Tak všimněte si, jak tohle x je bohatý, má před sebou nějaký konstanty, jo, to je jak Kalousek třeba, a jak tohle z toho x je chudý, to tady nemá vůbec nic, jo, to je jak já. A to je nespravedlivý.
Takže my se pokusíme těm xům dát stejně. Jo? Já pak vysvětlím, proč to dělám, ale cíl je, aby ta rovnice byla co nejjednodušší a já chci tyhle ty všechny konstanty, které tady jsou, to je balast, že jo? Balast, který přinesla ta fyzika, a ty konstanty bych chtěl zahrnout do toho x, ale nemůžu to udělat asymetricky. Takže tady odsud jedno m omega lomeno h přesunu sem doleva, čili to znamená, že celou tu rovnici budu muset vynásobit h lomeno m omega. Takže výsledek bude, že ten první člen bude d na druhou psí podle dx na druhou. Tady bude m omega ku h. Druhý člen bude méně m omega ku h x na druhou psí. A třetí člen, ten se nám trošku zkomplikuje. Mka se vykrátí a zůstane tam 2e lomeno omega půjde dolů, háčka se zkrátí lomeno h omega na psí rovná se nule. Tak podívejte se zase na tenhle ten tvar, jestli s tím souhlasíte, myslím, že jsem se nespletl, že takhle je to krásně zesymetrizované. No a teď se ta vnitřní substituce přímo podbízí, že tedy odmocněná m omega q, co to tam je, h, krát x, to bude nová ta vnitřní proměna. A vy víte, že mám v oblibě písmeno xi, tak to nebude nic jiného než xi. Jo, protože tady mám m omega ku h a tady mám x na druhou, čili ke každému x přijde odmocněna z toho. A tím to bude nádherně symetrický i tady dole, takže budeme mít d na druhou psi podle d xi na druhou, to je tohle, méně xi na druhou psi. No uznejte, že je to hezčí než s těma koeficientama, které tady byly. Nic jsem nevyřešil samozřejmě, to jsou estetické úpravy, aby ta rovnice vypadala lidsky a hezky. Není to řešení, je to estetická úprava. A ta estetická úprava je natolik pěkná, že kdybyste si dělali rozměrovou analýzu, tak zjistíte, že ta nová proměna xi je bezrozměrná, což je vždycky obrovská výhoda bezrozměrný proměnný. Čili když máte bezrozměrný proměnný, je jedno, jestli to měříte v Anglii, v librách nebo v jardech, nebo v čem měří dílky, anebo jestli u nás to měříte v metrech, výsledek je pořád stejný, čili to xi je bezrozměrný. Takže tahle ta kombinace má fantastickou výhodu, že je bezrozměrná, ve všech soustavách jednotek vyjde stejná. A záměrně jsem to upravil tak, abych ty konstanty zahrnul do těch proměnných. A když se podíváte na tuhle rovnici, tady jsou ty konstanty rozsypané, něco je tady, něco je tady. Tak nejdříve se sypu na jedno místo a pak je rozdělím k oběma těm xům symetricky. A tím dostanu tu správnou substituci. Žádný matematik by tohle nedělal. Matematik by řekl, uděláme substituci, x krát odmocněna rovná se xi, nazdar, dosadíme do té rovnice a to je všechno, že jo. Potom se nám tady objevila tato kombinace. Vzpomeňte si, že ta energie E, to je vlastní číslo té původní rovnice. Jo? A matematici vlastní čísla značí lambda, takže není nic lepšího, než ještě si označíme lambda rovná se 2E lomeno H omega, to je bezrozměrný vlastní číslo. Takže ta rovnice bude pokračovat plus lambda na psí rovná se nule. To je konec kroku 1. Provedli jsme substituci ve vnitřní proměnné. Ta rovnice je elegantnější, hezčí, než byla ta původní, ale není o nic lepší. To x na druhou tady zůstalo v podobě xi na druhou. Jo? Čili ta rovnice matematicky je ekvivalentní tomu předtím, ale esteticky se na to líp dívá. Ty koeficienty zmizely, ty se nastrkaly do té proměny x, nebo do té proměny xi. Tak, přistupme ke kroku druhému. Tady je hadr. Krok druhý bude
substituce ve vnější proměnné. Tak tady se vždy postupuje tak, že si nejdříve prohlédnu řešení té rovnice někde daleko, limitně na hranici toho definičního oboru, či někde pro obrovská x nebo obrovská xy. Takže odhadneme řešení pro obrovská xy. Kdybych chtěl říct si obrovská x, tak to musím nějak vyjadřovat, co je velký x, že jo? Co je velký x v metrech, nemusí být v milimetrech a tak dál. Ale tady to xi je bezrozměrný. Tak jestli je obrovský xi, tak to znamená, že je podstatně větší než jedna. To xi je bezrozměrný. Čiže tady snadno specifikuji, co jsou to obrovská xi. Xi je podstatně větší než jedna. Tak jak to bude vypadat s tou mojí rovnicí? D na druhou psí podle D xí na druhou, v tomhle limitním případě, méně xí na druhou méně lambda na psí rovná se nule. A to xí je podstatně větší než jedna. Nejlépe ho ženu na hranici definičního oboru, čili to xí budeme hnát někam k plus minus nekonečnu. No ale pak se na to lambda můžeme vykašlat, že jo? Samozřejmě to lambda bude malý vůči tomu xí. Takže ta rovnice nám přejde v rovnici d na druhou psí podle d xí na druhou méně xí na druhou na psí je zhruba nula. Prosím, to neplatí vždycky. Takhle to platí jenom pro obrovská xí, jo? Že my nejprve hledáme řešení pro obrovská xí, pak se vrátíme k té původní rovnici samozřejmě. Musíme řešit tu původní rovnici. Jo, tohle je jenom odhad, jak by to řešení vypadalo daleko, daleko pro obrovská x. No a tohle to není už tak špatná rovnice. Tvrzení, že to psí se bude chovat jako e na plus nebo minus xí na druhou půl. Takže tvrzení toto je řešení mé rovnice. Mé rovnice, ale pozor, pro xí jdoucí do plus minus nekonečna. To není obecné řešení. To je řešení jenom na hranicích definičního oboru. No tak jak to dokážeme? Zkusíme tam dosadit, ne? Takže si spočteme první derivaci psí s čárkou. No to všichni umíme. Derivace vnitřní funkce plus minus a derivace toho xí, to je 2 xí děleno dvěma, to je xí a derivace exponenciály e na méně xí na druhou půl. Souhlasíte, že toto je první derivace? A my potřebujeme druhou derivaci. Do té rovnice, tak derivujeme ještě jednou. To bude jako součin dvou funkcí. Tak nejprve budu derivovat to xí, takže plus minus e na méně xí na druhou půl. Pak to xí nechám být a budu derivovat tu exponenciálu. A z ní mi spadne zase plus minus xí. A exponenciála plus minus xí na druhou půl. Tak snad jste se nestratili, ještě jednou to zopakuji. Tady je součin dvou funkcí. Nejprve derivuji toto xí, takže mi zůstane plus minus exponenciála. Pak to xí nechám, to je tady. Derivuji tu exponenciálu a z ní mi spadne zase plus minus xí. A exponenciála zůstane. Takže dohromady dostanu
plus minus e na méně xi na druhou půl. Tady, když to je plus, tak to dá plus, když to je minus, tak to dá taky plus, či tady bude plus xi na druhou, e na plus minus xi na druhou půl, což se rovná plus minus 1 plus xi na druhou, e na méně plus minus xi na druhou půl. No a protože jsem v limitě obrovských xí, tak tu jedničku zanedbáme samozřejmě. Či to je xí na druhou e na plus minus xí na druhou půl. No a zkusme si to nyní dosadit do té původní rovnice. Takže toto je rovnice takhle křížek. Takže dosadíme do této rovnice, tak ty druhý derivace, když tam dosadím, tak je to xi na druhou e na plus minus xi na druhou půl méně xi na druhou a psi jsem tvrdil, že je e na plus minus xi na druhou půl, což nám dá nulu. Čili skutečně toto řešení na hranici řeší tu moji rovnici. No a to je návod, jak udělat tu substituci ve vnější proměnné. Ta substituce se dělá vždycky tak, že zohledníme to řešení na hranici oboru a napíšeme tedy psi xi se bude rovnat nějaké nové u xi e na plus minus xi na druhou půl. Zase matematik by jenom řekl, uděláme tuto substituci v té rovnici. Jo? Já se vám pokusím vysvětlit, proč takovou substituci děláme. Najdeme si řešení na hranicích definičního oboru, to je toto řešení, a ta substituce je nová proměnná krát to řešení na hraničním oboru. A s touto substitucí budu řešit tu původní rovnici samozřejmě. Teďko jenom v té substituci to znamínko plus, kdybychom tam nechali. Viděli jste někdy exponenciálu, jak roste a e na xi na druhou, to je ještě divočejší, ne? Tak to rozhodně nebude z prostoru velké L2, že na to řešení s plusem můžeme zapomenout. Takže ta substituce bude ve finále psi xi rovná se u xi e na méně xi na druhou půl. Či závěr toho kroku 2 je, že vezmeme tuto rovnici a provedeme substituci v této rovnici psi xi rovná se u xi e na méně xi na druhou půl. Musím se vrátit k té původní rovnici. Já musím řešit tu původní rovnici. To, co jsem tady provozoval za ty kejkle kolem nekonečna, to bylo jenom nápad, jak udělat správnou substituci, aby se ta rovnice zjednodušila. Jo? Že vždycky vlastně se podíváte, jak se to řešení chová na hranici definičního oboru a pak uděláte substituci nová funkce krát to chování na hranici. A tahle substituce vám pomůže při tom řešení. Ta rovnice se zjednoduší. No tak dál už je to čistá matematika. Provedeme tuto substituci do té diferenciální rovnice. Takže já si tady smažu pravou půlku tabule a budeme substituovat. Tak abych mohl takovouhle substituci dosadit sem a sem, tak tady bych ji mohl dosadit rovnou. Ale abych dosadil sem, tak potřebuji znát druhou derivaci. Takže to bude trošičku, jak bych to řekl, nepříjemné, že to musíme dvakrát zderivovat, ale zase na druhou stranu ne, neřešitelné. Takže pojďme na to. Než se do toho pustím, tak si myslím, že jste viděli vzoreček F1, F2 derivovaný, že je F1 s čárkou F2 plus F1, F2 s čárkou. Znáte?
A tohle je vzoreček, který platí naprosto obecně. Když budete mít F1 až Fn s čárkou, tak vždycky zderivujete jednu tu věc a zbytek necháte plus F1, F2 s čárkou, F3 plus a tak dál. Čili jedete vlastně člen po členu, vždycky jedno derivujete a zbytek necháváte. Jo, protože tady se nám vyskytnou tři funkce vedle sebe, tak proto to říkám dopředu. Pojďme derivovat. Takže psi xi rovná se u xi e na méně xi na druhou půl. Tak první derivace. Tak to je součin dvou funkcí, že jo? Takže zderivujeme u, exponenciálu necháme. A teďko prosím dávajte hodně opravdu velký pozor, protože tady v těch úpravách se klidně můžu splíst, že jo, v těch derivacích, aby jsme to měli v pořádku. Čili zderivoval jsem u, exponenciálu jsem nechal. Další kus, u nechám žít, derivuji exponenciálu. Derivace vnitřku, tam mě spadne méně xi, a derivace vnějšku e na méně xi na druhou půl. Tak pojďme ještě radši to zkontrolovat. První člen u s čárkou exponenciála, ten je jasný. Druhý člen u necháváme být. Z vnitřku té exponenciály spadne 2 xi lomeno 2 s mínusem, čili mínus xi a exponenciála zůstane. Jo? Takže výsledek je u s čárkou e na méně xi na druhou půl méně u xi e na méně xi na druhou půl. Do toho, abych dosadil do té původní rovnice, potřebuji další derivaci s dvěma čárkama. Tady je d na druhou psi podle d xi na druhou. Takže pojďme derivovat. Tak derivace toho prvního výrazu. Nejprve derivuji to u. To už bude mít dvě čárky. Exponenciálu nechám. Plus. Teď nechám ten první člen být. U s čárkou. Derivuji tu exponenciálu. Takže tam mě spadne méně xi. E na méně xi na druhou půl. Takže tohle by měl být komplet zderivovaný ten první člen. Ještě jednou to zkontroluji. U, když derivuji, přibude čárka, exponenciála se nezmění. Když derivuji exponenciálu, u s čárkou se nezmění, z derivace exponenciály spadne tohle. Snad je to dobře. A teď budeme derivovat tohleto. To je součin tří funkcí už, jo? U xi exponenciála. Tak jdeme na to. A ještě je tam znamínko mínus. Takže nejprve budu derivovat to u. U s čárkou xi e na méně xi na druhou půl. Jo, tím jsem si zderivoval u. Pak u nechám být a budu derivovat to xi. Derivace xi je jednička podle xi. No a poslední člen nechám u, nechám xi a budu derivovat tu exponenciálu. Derivace vnitřku exponenciály mě schodí méně xi a tady ta exponenciála zůstane. Vidíte tam něco takhle za roh, nebo ne? No, jak si to domyslíte. A kamera to vidí, tak ty, co nevidí tamhle na pravoboku, tak ty se pak podívají na záznam. Takže výsledek je, že psi s dvěma čárkami je. V druhých derivacích to je jediný člen. U s dvěma čárkama e na méně xi na druhou půl. V prvních derivacích. Tady je člen méně u s čárkou xi exponenciála, méně u s čárkou xi exponenciála, čili méně dvě u s čárkou xi e na méně xi na druhou půl. Tak to je v prvních derivacích. A v nultých derivacích tady mám člen méně u
E na méně ksi na druhou půl. A pak je tady méně, méně plus u ksi na druhou e na méně ksi na druhou půl. Takže takhle by měla vypadat druhá derivace, kterou teď dosadíme do té rovnice. Tak, zkoušel to někdo sledovat? Myslíte si, že to je dobře zderivovaný? Tak v tom případě se odvážíme to narvat do té rovnice a uvidíme, co to udělá. Jo? V nejhorším to nevíde, no tak se stanou horší věci, že jo? Měnová reforma nebo takový. Že nám nevíde diferenciální rovnice. Tak, či dosadíme tento člen, takže opíšu. Psi s dvěma, no. U s dvěma čárkama. E na méně ksi na druhou půl. Méně dvě u s čárkou. Ksi e na méně ksi na druhou půl. Méně u e na méně ksi na druhou půl. Plus u ksi na druhou. E na méně ksi na druhou půl. Tak a pak je tady člen méně ksi na druhou bez lambda na psi. A za to psi jsme dávali substituci u e na méně ksi na druhou půl rovná se nule. Či takhle vypadá rovnice po té substituci. No řeknete si, že to asi moc nepomohlo, že jo? Protože ta původní rovnice vypadá elegantně než ta nová. Ale nevěžte hlavu, s tím se ještě dá něco dělat. Tak především každý z těch členů má e na méně ksi na druhou půl. To zkrátím proti tý nule. To vypadne. Takže pojďme to udělat. Takže nová rovnice bude u s dvěma čárkama z prvního členu méně dvě ksi u s čárkou z tohohle členu. A teďko tady je méně u to je asi všechno plus u ksi na druhou tady odsud. Ale tady odsud bude méně u ksi na druhou a méně, méně plus lambda u rovná se nule. Čili po zkrácení ty exponenciály ta rovnice vypadá takto. Ty členy s tím ksi na druhou se odečtou. Takže já dostanu rovnici u s dvěma čárkama méně dvě ksi u s čárkou. Tady je u, čili plus lambda bez jedný u rovná se nule. Či takto vypadá rovnice po té naší substituci. Až ji vyřešíme, tak se budeme vracet k těm původním proměnným. Jo? A nebo ani to nemusíme. Tak je ta rovnice lepší nebo horší než ta původní? Tak na první pohled vypadá horší, že jo? V té původní byly druhý derivace a nultý derivace. V té nový jsou druhý derivace, první derivace i nultý derivace. To se jakoby zhoršilo. Ale v té původní tady bylo ksi na druhou. To je ten kámen úrazu, proč to nešlo řešit. A v té nový už je jenom ksi. Jo? Čili nakonec se zlepšila. Ten koeficient je jednodušší, výrazně jednodušší. Ta původní rovnice měla ksi na druhou tam, což je průšvih. Ta nová rovnice má jenom ksi, či ta substituce byla úspěšná. Zlepšila nám ten koeficient. Takže tím skončíme krok římská 2 nebo 2 a půjdeme ke kroku 3. A než tak učiním, tak udělám závěr z těchto obou kroků. A závěr zní,
závěr kroku 1 plus 2. Měli jsme rovnici méně h na druhou lomeno 2 m Laplace, tedy d na druhou psí podle dx na druhou, plus 1 polovina m omega na druhou x na druhou na psí rovná se e psí. To je původní rovnice, kterou jsme řešili. A provedli jsme substituce. Odmocnina m omega lomeno h x rovná se xi. To je substituce ve vnitřní proměnné. A psi rovná se u krát e na méně xi na druhou půl. Či to je substituce první, substituce druhá. A po těchto substitucích ta rovnice přešla na tvar u s dvěma čárkami méně 2 xi u s čárkou plus lambda bez jedný u rovná se nule. A teďko, kde je skovaná ta energie, kterou hledáme? V tom lambda, v tom vlastním čísle. To lambda je 2e lomeno h omega. Či po kroku 1 a 2 jsme tu Schrödingerovu rovnici přetransformovali dvěma substitucema na takovou rovnici, kterou budeme teďko řešit. Tak teď už vlastně můžu všechno smazat a půjdeme na řešení toho, co je v rámečku, pokud je to dobře ovšem. Našel tam někdo nějakou chybu v průběhu? Snad ne. Tak věřme tomu. Tak já jsem mohl nechat vlastně jenom ten rámeček, všechno ostatní je teďko irrelevantní. Jdeme řešit rovnici. No a my tu rovnici, vy jste určitě měli Taylorův rozvoj a víte, že každou funkci, která je nějaká rozumná, nejlépe analytická, že má všechny derivace, že můžete rozvinout jako c0 plus c1 xi plus c2 xi na druhou plus c3 xi na třetí a tak dál. Že když ji budete derivovat, tak vám zmizí to c0, budete mít c1 plus 2c2 xi plus 3c3 xi na druhou a tak dál. A když budete derivovat ještě jednou, tak zmizí c1, budete mít 2c2 plus 6c3 xi plus a tak dál. Takže tohle to myslím, že s tím souhlasíte. Udělám si rozvoj do řady té hledané funkce a s každou derivací mi zmizí jeden člen. Že jo, tady zmizí C0, pak zmizí C1 a tak dál. Pojďme to zapsat ale trošičku sofistikovaněji. Jste už ve druhém semestru, takže napíšeme u xi rovná se suma CK xi na kátou od K rovná se nuly do nekonečna. Je to totéž, co v tom prvním řádku? Je to totéž, jenom je to elegantněji zapsané. Tak pojďme najít první derivaci. U s čárkou xi rovná se suma od k rovná se nuly do nekonečna ck, a když derivuji xi na k, to je k krát xi na k bez jedný. A druhá derivace. CK krát K, a ještě jednou derivuji, xi na K bez jedný, tak to mě spadne krát K bez jedný, xi na K bez dvou.
Je to to samé, co nahoře, jenom zapsané sofistikovaně přes ty sumy. Akorát, co by vás mohlo zarazit, tady mizely ty členy, že jo? Zmizel nultý, pak zmizel nultý a první. A tady je to takový divný, jako je to pořád od K rovná se nuly, že jo? Ale zkuste si tam dosadit K rovná se nula. To K vám to vynuluje, ten první člen zmizel. Zkuste si tady dosadit K rovná se 0 a 1. K rovná se 0 to vám tadyhle vynuluje, K rovná se 1 vám to tady vynuluje. Čiže tady opravdu zmizely ty první dva členy taky. Čiže ten zápis je v pořádku. Jo? Je to snad vidět, když sem dosadím K rovná se 0, tak dostanu 0. Až od jedničky je to nenulový. Tady 0 a 1 jsou nulový. Až od dvojky. Čiže to samé, co jsem tady napsal, že nám mizí ty členy zleva, tak tady nám mizí taky. Jo? Takže není problém. Nelekejte se toho, že ta suma běží od nuly, stejně ty první členy jsou nulový po tom derivování. No a pojďme teď teda řešit tu naší rovnici. Já si ji tam někde vyzdvihnu. Ne, to jsem naprosto obráceně jel. Teď už na mě vykoukla. No tak do ní dosadíme to U s dvěma čárkama, to jsme jako počítali, to U s čárkou, všechno tam dosadíme do té rovnice. Tak tam dosadíme U s dvěma čárkama. Suma od K rovná se nuly do nekonečná. CK K krát K bez jedný. Xi na K bez dvou. Takže to je první člen té rovnice. U s dvěma čárkama. Jo? Teď to pokračuje méně dvě xí. A tam je U s čárkou. Jo? Vidíte to? U s čárkou. Tak dosadím za to U s čárkou. Tam jsem někdy předpočítal. A co to tam je? CKK Xi na K bez jednou. Tak to je druhý člen. A poslední člen je plus lambda bez jedný. A to U to bylo suma od K rovná se nuly do nekonečna. CK Xi na K tou rovná se nula. Takže takhle vypadá nyní naše diferenciální rovnice, když hledám její řešení ve tvaru nekonečné řady. A teď se na to podívejte, to je hnus, že jo? No ne, opravdu, protože tady to xi je na k bez druhou, tady je na k bez první, tady je na k, každá suma úplně jiná, jo? Tady by to možná šlo spravit, když tohleto xi sem takhle připrdneme, xi na k bez jedný plus jedna, tak dostaneme xi na k a tyhle dvě sumy aspoň budou mít stejný xi, jo? Stejnou mocninu. A tohle to je hnus. No tak to aspoň tady spojíme dohromady, co jde. Takže dostaneme suma od K rovná se nuly do nekonečná CKK K bez jedný ksí na K bez dvou méně suma od K rovná se nuly do nekonečná 2 CKK ksí na K, to, když už jsem tam vrazil to ksí, tak je tu dvojku. Tady to lambda taky strčíme dovnitř, ať máme čistý sumy. Tyhle ty dvě sumy, ty by šmahem šly spojit, ty jsou ve stejných mocninách, jo? Ale tohle to je nějaký divný. Tak zkusme posouvat index. Jo? Vymyslíme si nový index L, který bude K bez dvou. Můžu takové indexy vymyslet, že jo? Tak jak bude vypadat ta první suma? Suma od L rovná se, zatím nepíšme odkud, ani kam, CK. Tak když L je K bez dvou, tak kolik je Kčko? K je L plus dvěma. Je to vidět? No tak tady bude C L plus dvě. Tady je K, to bude L plus dvě.
Tady je K bez jedný. Kolik byste tipli, že bude L bez, K bez jedný? K je L plus 2. Takže K bez jedný. Ne, 3. Zkuste si tu minus jedničku zpátky dostat a máte KL plus 2, jo? To jsou takový kupecký počty. Takže K bez jedný je L plus 1. A teďko to ksí bude konečně na L tou. Naděje je dobrá, že jo? Už je tam pěkná mocnina na L tou. Ale odkud kam to teďko bude? Tak tady mi K běhalo od nuly. Zkuste si dosadit K rovná se 0. Odkud bude běhat L? Od minus 2, že jo? Takže L bude běhat od minus 2. No a když bylo K nekonečno, tak L bude pořád nekonečno. Horní se mi nezmění, ale dolní se změní. Takže takhle jsem si vyměnil index. No a teď bych chtěl opsat tady ty zbytky, ale to je blbý. Já nemůžu mít jeden index L a druhý K. Tak tady ho přejmenujem. Zavedeme nový index L, který bude rovnej tomu K. Tady taky. No tím jsme nic neudělali, jenom místo K budeme psát L. Ale budou všude Lka už. Či v té první sumě jsme to posunuli, v té druhé a třetí to jenom přejmenujeme. Takže tady bude méně suma od L rovná se 0 do nekonečna 2CL L ksí na L tou plus suma od L rovná se 0 do nekonečna lambda bez jedný CL ksí na L tou rovná se 0. No jo, tak jsme to krásně srovnali. Všechny tři sumy mají ksí na L tou, jo? Tím posunutím té první jsme to nádherně srovnali, ale rozesrali se nám ty meze. Jo. Teď máme stejné mocniny, ale tady je L od nuly, L od nuly, a tady je od minus dvojky. Jo. Tak co s tím? Vzpomeňte si, že tohle je druhá derivace a že by ty první dva členy měly tak jako tak zmizet. Zkuste tam dosadit L rovná se minus 2. Minus 2 plus 2, to mi zmizí. Dosaďte L rovná se minus 1. Minus 1 plus 1, to je 0, to mi zmizí. Čili ty první dva členy jsou tak jako tak nulový. Takže já můžu tady psát L rovná se 0. A nic se nestane. Ty první dva jsou stejně nulový. A budu mít stejný mocniny i stejný meze. Pojďme to udělat. Čili tady můžu napsat do závorky, že to klíďo píďo můžu brát od nuly. Protože minus 2 i minus 1 mi tak jako tak dá 0. To je tím derivováním, že mi to zmizelo, ty první dva členy. No ale v tu chvíli mi nic nebrání všechny ty sumy spojit. Mají stejný meze, stejný mocniny. Udělíme z toho jednu jedinou sumu. Takže suma od L rovná se 0 do nekonečna. Z té první sumy tam bude CL plus 2, L plus 2, L plus 1. Z té druhé sumy tam bude méně 2 L CL. A z té třetí sumy tam bude plus lambda bez jedný CL ksí na L tou rovná se nule. Takhle jsem to spojil do jedné jediné sumy. A vy teď máte funkci, kterou jste Taylorovsky rozvinuli. A ta funkce vám dá nulu. Nulu pro jakoukoliv mocninu x nebo ksí. Pak ale všechny ty koeficienty musí být nulový. Nulu jinak prostě nedostanete. Jo, vemte si polynom, to jsou divoký funkce polynomy, a ten polynom má být identicky nula. Tak všechny koeficienty musí být nulový, abyste z toho polynomu dostali nulu.
Takže mě z toho plyne, že koeficienty musí splňovat CL plus 2, L plus 2, L plus 1, méně 2L CL plus lambda CL, já to roznásobil, méně CL rovná se nule. Takže CL plus 2 krát L plus 2 L plus 1, tohle to všechno odsunu doprava, se musí rovnat 2L, to je tohle, plus 1, to je tohle, minus lambda na CL. A poslední úprava tohoto kroku. Já jsem zjistil, že koeficienty CL plus 2 se tedy rovnají 2L plus 1 minus lambda lomeno L plus 2 krát L plus 1 CL. Čili ta moje funkce U, kterou jsem napsal jako rozvoj do Taylorovy řady, bude splňovat Schrödingerovu rovnici, pokud ty koeficienty splňují tady to v tom dvojitém rámečku. Připomínám, že U se rovná suma CK ksína Ktou od nuly do nekonečna, nebo CL ksína Ltou od nuly do nekonečna, to už je jedno. Tak my jsme dostali rovnici pro ty koeficienty. Když já budu znát C0, tak z něj spočítám 0 plus 2 C2, že jo? Když to C2 dosadím doprava, tak z něj spočítám 2 plus 2 C4. Když to C4 dosadím doprava, spočítám C6. Či když budu mít znát C0, tak spočtu všechny sudý koeficienty z něj vygeneruju. Když budu znát C1, tak z této formulky spočítám C3. Dosadím doprava, spočítám C5 a tak dál. C7 a tak dál. Či mě stačí znát koeficienty C0 a C1. Z nich vygeneruji celou tu řadu. Je to dobře nebo špatně? Ta diferenciální rovnice byla druhého řádu. Kolik integračních konstant má diferenciální rovnice druhého řádu? Dvě. To je jedna, to je druhá. To je naprosto správně. Mám dvě konstanty a z nich vygeneruji celé řešení. Jo, čili to je naprosto správně. Mám dvě volitelné konstanty, když je jakkoliv zvolím, vygeneruji celou tu nekonečnou řadu. Můžu zvolit třeba jedničku nebo dvojku, to je úplně jedno už. No, ty funkce se budou pak lišit násobkem, je-li řešením exponenciela, tak když zvolím C0 a 10, tak to bude 10 exponenciel. To už jste zvyklí, že násobek funkce je taky řešením diferenciální rovnice. Pokud je lineární a ta naše lineární je. No, takže my můžeme uzavřít, ano, našli jsme řešení. To je konec kroku 3. Našli jsme řešení. Či takovýhle vzorec funguje. C0, C1 bude konstanty řešení. Z nich vygenerujete všechny ostatní a napíšete, že u xi rovná se suma CK ksína Ktou, od K rovná se nuly do nekonečna. Potom samozřejmě můžu jít do té původní vlnové funkce. Ta původní vlnová funkce, to je tohleto U, který jsme právě našli, krát E na méně ksína druhou půl. Jo, nezapomínme, že to vzniklo takovouto substitucí. Či ta původní funkce, kdybych chtěl, já asi ani nechci. Ale kdybych ji chtěl, tak ji můžu takhle dopočítat.
No, to je konec kroku 3. Krok 4 je kontrola, zda to mé řešení je řešení z L2. Říkali jsme si, že to je naprosto zásadní. Ta řešení musí mít konkrétní velikost, musí být integrovatelné s kvadrátem. Není možné, abych dostal nějaký nekonečný řady nebo něco takového. To je nekonečná řada. Tady je e na méně xi na druhou půl, no tak to by se mohlo zdát, že mi to v nekonečnu zachrání, že jo? Ale nezachrání. Tohleto u xi, ta řada v těch koeficientech je podstatně razantněji roste, takže bohužel, jo, když budete aplikovat kritéria, která se učili na konvergenci řad, ať Dirichletovo, nebo Cauchyho, nebo jakýkoliv jiný, tak zjistíte, že ta řada bude divergovat. Či není to z prostoru velké L2. No tak co s tím můžeme dělat? No nic, jedině z té řady, tady z tohohle toho vzorečku doufat, že jeden z těch koeficientů vyjde nula, a když vyjde nula, tak pak každý další už vyjde nulovej. Že to nebude řada, ale bude to polynom. Či tenhle ten čitatel by se někdy měl stát nulou. A pak už všechny další řešení budou nulový. Tomu se říká oříznutí té řady. A samozřejmě já nikdy neoříznu všechny sudý i lichý členy naráz. To nejde, že jo? Oříznete buď to ty sudý, nebo ty lichý. Čili máte dvě možnosti. Za prvé, C0 je nulový, C1 je různý od nuly, pak máte řadu lichých členů, řada lichých mocnin a ty někde u nějakého n-týho členu říznu. A nebo druhá možnost, C0 bude různý od nuly, C1 bude nulový, to je řada sudých členů. A ty někde oříznu. Já pak už je to dál celý nulový. Tak jak ten ořez uděláme? Pro L rovno nějakýmu N musí čitatel týhletý rekurentní formule, označme ji z hvězdička, čitatel hvězdičky být nulový. Pokud se to stane, tak bude C0, C2, C4, C6 nenulový, až to třeba C12, tady mi vyjde 0 a všechny další už budou nulový. Jo, čili to je ořez té řady. Ten čitatel jednou vyjde 0, a pak už všechny další členy té řady jsou identicky nulový. A to je rozhodně integrovatelný s kvadrátem. Když budete mít polynom přenásobený e na minus xi na druhou, to je integrovatelný s kvadrátem bez nejmenších problémů. Ty polynomy se nazývají Hermitovy polynomy. Kdybyste chtěli znát ten název, který takto budete generovat, to jsou Hermitovy polynomy. Je to krásná báze, podstatně lepší než Taylorova řada. Když budete rozvíjet do Hermitových polynomů, bude to konvergovat podstatně rychleji. No tak pojďme napsat tu podmínku. Pro L rovno se N dostaneme 0, čili 2N plus 1 méně lambda rovná se 0. To je podmínka pro to, aby psi bylo integrovatelný s kvadrátem. Jedině tak z té řady zbyde konečná část polynom. Od té nuly dál už to bude všechno nulový. No a vzpomeňte si, co bylo lambda. Lambda bylo to vlastní číslo, to je zakuklená energie lambda. Ono nevypadá, ale je to energie. Takže ta naše podmínka je 2n plus 1 méně lambda. Máme někde, kolik bylo lambda? To dávno zapadlo v historii smazaných tabulí. Ale já si to pamatuju. Bylo to 2e lomeno h omega rovná se 0. Jo? Tak pojďme spočítat tu energii. Přenásobme h omega celou rovnici. 2n plus 1 h omega méně 2e rovná se 0.
Čili 2e rovná se 2n plus 1 h omega. Tak to vydělíme tou dvojkou. E rovná se n plus 1 polovina h omega. Takže n ta přípustná energie je, tady si to roznásobím, dostanu h omega půl plus n krát h omega. N rovná se 0, 1, 2, 3 a tak dál. Takže to jsou vlastní čísla Hamiltonova operátoru, operátoru energie. A jsou to současně měřitelné stavy na harmonickém oscilátoru. Jaký bude základní stav? Nejnižší možná energie. N rovná se 0. H omega půl. To je to, co bychom nikdy v klasické fyzice nečekali. Čekali bychom, že tělísko na pružině má nejnižší možnou energii nulovou. Ale já už jsem tady o tom hovořil. Není to možné. Z důvodu relací neurčitosti není možné pohyb zastavit. Ten svět nekomutuje na elementární úrovni a i krystalická mříž při absolutní nule bude trošičku vibrovat. Čili tomuhle tomu se říká nulové kmity. Je to nejnižší možná energie, která existuje. Je to h omega půl. Harmonický oscilátor nemůže mít nižší energii, nemůže mít nikdy nulovou energii. No a potom další možná energie je E1 3H omega půl, další E2 5H omega půl. Řeknete si, to je hnusný takhle s těma půlkama. Ano, je, uznávám. Ale vy tu první energii z té nultý dostanete tak, že tam přičtete 1 h omega, jedno energetický kvantum. A tu druhou energii z té první dostanete tak, že tam přičtete 2 h omega a tak dál. Takže vy vlastně máte En, je ten základní stav a pak už tam přičítáte N krát nějaké kvantum energie h omega. Jak se to liší od té formule, kterou uměle zavedl Planck pro vyzařovací zákon? On tam zavedl, že základní energetické kvantum je H omega, čili energie skáče po H omega. On nevěděl o tomhletom členu, samozřejmě to nemohl vědět, že nejmenší možná energie není nulová. Ale tohle to objevil, sice matematicky, ale objevil, že energie skáče po kvantech H omega. Jo, nevěděl ten člen H omega půl. To je ta nejnižší možná energie, která tady existuje. Takže harmonický oscilátor má takovéto řešení. A nechci teď zabíhat do pravděpodobnostní interpretace a dalších věcí. Na to asi nemáme úplně tolik času. Ale vycházejí i možnosti, že ten oscilátor se dostává za hranice té klasické oblasti, dostává se i do oblastí, kde by neměl klasicky být, sice ta pravděpodobnost exponenciálně klesá. Ona pravděpodobnost výskytu toho oscilátoru je daná jako psí zvězdičkou psí. My máme psí reálný, naše psí je nějaký polynom Hn xi, e na méně xi na druhou půl. Tohle je to původní u. Ale z toho U jsme vzali jenom polynom. Jo, čistý nekonečný řady jsme ji fikli a vzali jsme jenom N členů. Jo, čili to je polynom HN xi Hermitův polynom. No a kdybyste chtěli pravděpodobnosti výskytu, tak budete počítat psí zvězdičkou psí, což je HN na druhou, E na méně xi na druhou. Takže ty pravděpodobnosti exponenciálně ubývají, ale vždycky je nenulová. Jo, takže je nenulová pravděpodobnost, že ten oscilátor je libovolně daleko z té rovnovážné polohy, což klasicky neplatí. Ale ta pravděpodobnost velmi, velmi rychle ubývá.
By jsme u harmonického oscilátoru počítali takovou tu klasickou pravděpodobnost, nebo jsem to s vámi nedělal? Dělal jsem to s váma, dobře. No tak teď se podívám, jak to souvisí s tou kvantovkou. Takže snad si vzpomenete, že tady bylo méně A plus A X a klasická pravděpodobnost byla nenulová a tady nám takhle rostla do nekonečna. Když se to zintegruje, tak plocha pod tím je jedna, někde ten oscilátor je, ale rozhodně nemůže být zatím méně A plus A, nemůže mít víc než rozkmit. Jak to bude kvantově? Tak základní stav E0, tak to psi 0 bude H0 E na méně ksi na druhou půl. Kolik je H0? Kolik je polynom nultýho řádu? Jaká konstanta? Ne? Tak na to můžeme kašlat. Takže pravděpodobnost V0, to je nějaká konstanta, krát tohleto na druhou, E na méně ksi na druhou. To je V0. Což je psi 0 kvadrát. Víte, jak vypadá funkce E na minus ksi na druhou? Viděli jste někdy E na minus ksi na druhou? To je Gaussova funkce. Mám tady barvičky. Já tady mám barevný fix, ale to asi nebude vidět. Je tam něco vidět? Ne. Nevadí. Tak já to nakreslím takhle třeba čárkovaně. To je kvantový V0. To prosím vůbec nesouhlasí s tou klasickou pravděpodobností. To je úplně něco jiného, ale úplně. Nejvyšší pravděpodobnost je, že budu v počátku. Nejnižší je ve krajní poloze. A pokračuje to dál, ten oscilátor můžu najít až za tou krajní polohou. Či úplně něco jiného. Ovšem málo kdy bude ten systém v tom nejnižším kvantovém stavu. To bude při absolutní nule limitně, že jo? Obecně bude ve vyšších stavech. Tak pojďme se podívat, jak to bude s psi 1. Tak u první energie psi 1 bude H1 na méně ksi na druhou půl. H1 to je polynom prvního stupně, to je vždycky nějaká přímka, ne? Takže to bude vypadat nějak takhle. Takže ta přímka se jednou dotkne nuly. Jo? A teď, když budeme dělat kvadrát, tak V1 bude psi 1 kvadrát, to bude H1 na druhou E na méně ksi na druhou půl. Tak jestli tohle je polynom prvního stupně, tak jednou se to dotkne nuly. Pak to chytne ta exponenciela a výsledkem bude něco takovýhleho. To taky s tou klasickou pravděpodobností naprosto nesouvisí, že jo? Úplně něco jiného. Kdybych měl druhý stav, tak to už je polynom druhého stupně. Kolikrát se dotkne polynom druhého stupně nuly? Parabola, kolikrát může protnout osu? Dvakrát, že jo? Polynom třetího stupně třikrát, desátého stupně desetkrát. Čili to číslo mi říká, kolikrát se dotkne nuly. Tak já teď to zkrátím a nakreslím řešení pro nějaký třeba 20. energetický stav. Tak to řešení bude vypadat takhle. Pak si spočteme, kolikátej stav jsem nakreslil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak 8. energetický stav jsem nakreslil. Jo, takhle bude vypadat ta pravděpodobnost. Ona bude takhle oscilovat, vždycky se dotkne nuly, pak někam vyběhne. A to už docela kopíruje tu klasickou křivku. Jo? Ta klasická křivka je pro vysoké energie. Samozřejmě jsou tady změny, že vám to může šahnout až za tu hranici minus A plus A.
A teď si vemte, že teda vy v reálu to tělísko na pružině, to není osmý energetický stav, to je nějaký miliardtej, jo. Že tady máte spoustu zákmitů a máte přístroj, který měří polohu. Ten přístroj má nějakou citlivost odsuť podsuť. No a ten tady zprůměruje tisíce a tisíce těch zákmitů do jedné jediné hodnoty. A tím dostanete tu klasickou křivku. Či ta klasická křivka, to je průměrování té kvantové pravděpodobnosti přístrojem, který má konečnou citlivost a nevidí ty zákmity. Samozřejmě, když to nebude harmonický oscilátor koule na pružině, ale tím harmonickým oscilátorem budou dva atomy, které jsou nějak spojené a vibrují vůči sobě, dvouatomární molekula, tak tam už to bude podstatný. Tam už uvidíme tyhle ty pravděpodobnosti a všechno. Ale limitně u klasického systému, kde jdeme do vysokých energetických stavů, tak ta křivka nám splyne s tou klasickou křivkou. Lišit se bude u těch malých základních stavů. Obdobně, jako jsem to ukázal pro harmonický oscilátor, probíhají vlastně všechny výpočty. Pojďme si zopakovat, jak se to dělá. Sestavíte Schrödingerovu rovnici pro danou potenciální energii. Když máte tu diferenciální rovnici, tak nejprve vymyslíte nějakou hezkou substituci ve vnitřní proměnné, aby v té rovnici nebyly ty obtížné koeficienty. Nacpete je prostě do těch proměnných, aby se to zjednodušilo. Pak vymyslíte nějakou šikézní substituci v té vnější proměnné, nejlíp tak, že si ošaháte, jak ten systém se chová někde v plus minus nekonečnu a tohle to kooptujete do té substituce. Najdete si novou rovnici, tu řešíte pomocí rozvoje do nekonečné řady. A když máte to řešení pomocí toho rozvoje do nekonečné řady, tak to řešení osekáte, aby bylo integrovatelné s kvadrátem na polynomy. A to je vlastně řešení kvantové. To řešení je zdlouhavé, nepříjemné a nebudu to u zkoušky samozřejmě chtít, takovýhle dlouhý věci, dlouhý výpočty, ale do cvičení na semináře, nevím, jestli už jsem to tam napsal na web, pokavať ne, tak já se dostanu v pondělí teprve k internetu a budu schopen něco psát. Takže pokavať to tam už není, ale myslím, že to tam možná je, asi už to tam je. Nevím teďko. Tak vám dám příklady na pravouhlý jámy. Když máte pravouhlý jámy a takovýhle věci, to se počítá strašně snadno. Z čeho tam vzniklo to ošklivý x na druhou? Z té paraboly, že potenciální energie harmonického oscilátoru je úměrná x na druhou. Tady jsou to konstanty, to složíte z konstant. Čili ta rovnice má konstantní koeficienty a vašimi metodami, které jste se učili v matematice, jí snadno najdete řešení. Takže nebudete muset dělat ty rozvoje do těch řad. Jo, proto teda zadávám do seminářů příklady, aby to byla pravouhlá jáma, pravouhlá bariéra, nějaký schod nebo něco takového, to jste schopni vlastními prostředky velmi rychle tu Schrödingerovu rovnici spočítat. Když koeficienty jsou konstantní, řešení exponenciál. Tak. Pojďme nyní všechno smazat. Čas ještě máme nějaký. A půjdeme na moment hybnosti. My jsme si ho značili písmenem B v prvním semestru, pokud se pamatuji, takže budeme muset vymyslet nějaký operátor v tom nekomutujícím světě BX se střížkou, BY se střížkou, BZ se střížkou, který bude odpovídat tomu momentu hybnosti. V kvantové teorii většinou se moment hybnosti značí, kdybyste četli nějaké kvantové texty, většinou se značí písmenkem velký L. Jo, ale to je jenom značení. Já klidně tady zůstanu u toho B, na který jste zvyklí, takže nebudeme to přepisovat, necháme to v těch Bčkách. A z té kapitoly, co jsme dělali teď ve druhém semestru, kdy jsme se bavili o křivočarých souřadnicích, tak jste vlastně zjistili, že ono je to úplně jedno, co je hybnost a co je moment hybnosti. Že jo, jestliže budu mít proměnu x, tak té mě přísluší px,
jestli budu mít proměnu y, tý přísluší py, jestli budu mít nějaký úhel fi, no tak tomu přísluší moment hybnosti pfi, což je to naše b. Ty úhly můžu mít tři a mám tři složky momentu hybnosti. Čili z hlediska teoretické mechaniky rozdíl mezi hybností a momentem hybnosti je pouze ten, že za ty parametry, které popisují systém, buď to vezmu kartéský xy, anebo si vezmu úhlové záležitosti. A toho my využijeme, když budete měřit moment hybnosti, tak vy stejně vždycky můžete v tom vašem přístroji provést měření jenom jedné projekce, nic jiného nesvedete. Tím ten systém změníte, zničíte. Když budete chtít zjistit velikost momentu hybnosti, tak si odděleně změříte první projekci mnohokrát, abyste zjistili průměrnou hodnotu, pak si změříte druhou projekci mnohokrát, abyste zjistili průměrnou hodnotu. Musíte dělat opakovaná měření, že jo? A pak si spočtete tu velikost jako odmocninu z první složky na druhou plus druhý na druhou plus třetí na druhou. Čili nám je úplně jedno, kterou komponentu budeme měřit. Měřme třeba BZ. XY. Moment hybnosti je odpovědný za otáčení, čili tomu bude příslušet nějaký úhel fi v té rovině XY. Když se točím kolem této osy, abych měl složku momentu hybnosti BZ. A to je standardní polární úhel v rovině XY. Jo, nebo azimutální úhel, tomu můžeme říkat. No a myslím, že by napadlo i vás, jak ten operátor bude muset vypadat. Vzpomeňte si minule, px se rovnalo méně ih d podle x, nebo rovnalo. Přiřadili jsme tomu operátor. Dělali jsme to minulou hodinu. Py jsme přiřadili operátor méně ih d podle y. No a teď máme moment hybnosti, nějakou projekci momentu hybnosti do třetí osy. BZ, to je vlastně PFI. Tak co tomu musím přiřadit? Méně IH D podle FI. To úplně kopíruji ty vztahy pro kartéský systém. Jenom místo XY je tam úhel FI. Čili ten operátor momentu hybnosti je naprosto přirozený a máme ho okamžitě. Je to totéž jako hybnost, jenom je to v úhlech. Jo? Hybnost a moment hybnosti se liší tím, zda tou proměnou je poloha nebo úhel. Tak když to byla poloha, bylo tady méně IH derivace podle polohy. Když je to úhel, je tady méně IH derivace podle úhlu. A pojďme teď řešit tedy Schrödingerovu rovnici nebo rovnici pro vlastní čísla tohoto operátoru. Čili momentu hybnosti BZ přiřadíme B se střížkou Z, což je méně IH D podle FI. A budeme řešit B se střížkou Z na psí rovná se BZ na psí. To už není úplně Schrödingerova rovnice. Schrödingerova rovnice byla pro energii, že jo? Energie na psí rovná se E psí. Tady je to jiný operátor, je to moment hybnosti. Tohle jsou vlastní čísla, toto naměřím. Tak zkusme si tu rovnici napsat v tom oblíbeném prostoru velké L2. Tak to je méně IH D psí podle FI se rovná BZ na psí. Jo? Za to B se střížkou jsem dosadil méně IH derivace, za to psí jsem dosadil nějakou funkci. Tak to je diferenciální rovnice. Jiná proměna než FI se tam nevyskytuje. Tak můžeme psát méně IH D psí podle D FI rovná se BZ na psí. Já si myslím, že tuhle rovnici vyřeší každý. To je s konstantními koeficienty. V první derivaci tam žádný problém není. Či pojďme si ji napsat. Takže osvobodíme nejvyšší derivaci.
Tak to celý přenásobíme Ičkem a vydělíme H. Takže D psi podle D fi bude I BZ lomeno H na psi. Tady není skoro nic vidět. BZ. A tam přestanu matlat a vyjedu si druhou tabuli. Takže já bych měl řešit rovnici D psi podle D fi je nějaký A psi. Umíte ji vyřešit? Věděli byste, co je řešením? Jste určitě dělali takovou rovnici. Jaká funkce při zderivování se nezmění a dá původní funkci? Takže psi bude nějaká konstanta E na A x. Ne, A fi. Zkusme to zderivovat. Je to řešení té původní rovnice nebo není? Nebo jestli tohle to neumíte, tak to můžeme hledat řešení ve tvaru exponenciálním e na lambda fi, jo? Takhle jste to dělali. Tak tam dosadíme lambda e na lambda fi se rovná a e na lambda fi lambda rovná se a charakteristická rovnice. Tak to jste to řešili? No a je to hotový. Takže řešení je psi se rovná e na a fi. A nějaká integrační konstanta psi se rovná nějaký c e na a fi. Tak se vrátíme k tomu, co to bylo to a. A a bylo, jsem to někde označil, tamhle IBZ QH. Mám řešení. Krásné řešení. Ten úhel fi, to je azimutální úhel. Takhle máte osu z, x, y. A ten úhel fi vám takhle běhá v této rovině. Či to řešení psi ve fi plus 2 pi se musí potkat s řešením psi ve fi. Když to posuneme o 2 pi, tak jsme pořád na stejném místě. V té rovině xy. Čiže musí platit takováhle podmínka, že když to řešení posunu o 2 pi, tak se mi nesmí změnit. Tak tam dosaďme tuhle tu podmínku. E na i bz lomeno h ve fi plus 2 pi se musí rovnat e na i BZ lomeno H fi. Jestli tam před to dáte tu konstantu nebo ne, šumák, tu stejně můžete zkrátit. Či toto je podmínka, aby po dvou pi to řešení zase přešlo sama v sebe. Protože to fi je azimut a azimut po dvou pi jsem na původním místě. No jo, no tak zkrátíme to C. Tak to je jasný, to by napadlo každýho. A když to tady roznásobím, tak ještě můžu zkrátit to E na I, B, Z, Q, H, F, I. To je na obou stranách, že jo? Takže dostanu podmínku E na I, B, Z, Q, H, 2, P rovná se 1. Krásná podmínka. Tak to je nějaký komplexní číslo, se má rovnat jedničce. Takže takhle budu mít osu x, y, jsem v té rovině x, y. Takhle mám ten úhel fi. Mám tady nějaký komplexní číslo. Komplexní číslo má amplitudu a úhel.
a komplexní číslo vždycky píšu jako A, E na IFI, to už jsme dělali, že jo. Ale to mý komplexní číslo má dát jedničku. Aha, čili to mý komplexní číslo musí ležet tady. Čili kolik je amplituda toho komplexního čísla? 1. A kolik musí být ten úhel toho komplexního čísla? 0 nebo 2π nebo 4π a tak dále, jo. Čili to musí být nějaký m násobek 2π. Tak to tam dosaďme. Ten argument IBZQH ne, bez I. Jo, takhle je to, tohleto celé je E na I fi. Bez toho I. Jo, E na I fi. Čili ten argument BZQH krát 2π se musí rovnat M násobek 2π. M rovná se 0, 1, 2, 3 a tak dál. Tak 2π na obou stranách zkrátíme. BZQH se musí rovnat M, takže moment hybnosti může nabývat M násobku Planckovy konstanty. To M může být 0, 1, 2 a tak dál. Či dostali jsme okamžitě kvantování momentu hybnosti. Přirozenou jednotkou momentu hybnosti je jedna Planckova konstanta. Moment hybnosti může mít jenom násobek Planckovy konstanty. M krát H. Takže máme kvantování momentu hybnosti. A jak teďko bude vypadat ten reálný svět? Tak já tady to trošičku ještě opravím. Protože když jsme si říkali, že to číslo musí být jednička, tak to opravdu může být 0, 2, pi, ten úhel fi, 4, pi, 6, pi a tak dál. To je určitě pravda, že jo? A co kdyby byl minus 2π? Šlo by to, je to taky, no, taky, že jo? Aha, takže to musíme opravit. To BZ se může rovnat M krát H. A to M se může rovnat 0 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3 a tak dál. Je to projekce momentu hybnosti, či může mít záporný i kladný hodnoty, ale všechno to skáče po té Planckově konstantě H. Či tohle je finální vztah. Ten moment hybnosti, ty projekce můžou být kladné i záporné samozřejmě a můžou nabývat, skákat po jedné Planckově konstantě. Či to je skutečný význam Planckovy konstanty, je to elementární kvantum momentu hybnosti. A proto se vlastně od té staré Planckovy konstanty, která se značí bez toho škrtnutí, přešlo k této, protože tato má přirozenou fyzikální interpretaci. Je to jednotka momentu hybnosti. Pojďme si to nakreslit, jak to bude vypadat. Takže nejjednodušší situace je, že moment hybnosti je nulový. BZ rovná se nule. Já měřím zetovou složku momentu hybnosti, tak ten moment hybnosti může mířit někam takhle. Projekce je nulová do té zetové osy. A nebo tam vůbec není prostě. Či to je nejjednodušší řešení, kde nic není ani smrt nebere. Potom, co bychom to ukončili u té plus minus jedničky, tak bychom měli M rovná se nula, plus minus 1, to je druhá možnost, jo? Plus minus 1, ano. Či moment hybnosti bude buď to 0, projekce do zetové osy 0, nebo ta projekce
bude 1H, nebo ta projekce bude minus 1H. Jo, takhle to dál pokračuje. Či to je druhá možnost, že to M je 0 a plus minus 1. Další to vezmeme až po tu dvojku. Tak tady. M rovná se 0 plus minus 1 plus minus 2. Takže měřím zetovou složku, dostanu buď to 0, nebo jednu Planckovu konstantu, nebo dvě Planckovy konstanty, minus 1 nebo minus 2. Takže v té projekci uvidíte méně 2H, nebo méně H, nebo 0, nebo H, nebo 2H. A tak dál můžu pokračovat. Takže obecně, já tohle to nechám radši tady, abyste to viděli. Smažu si druhou tabuli. Ten moment hybnosti BZ se bude rovnat 0, se bude rovnat M krát H, a to M bude 0 plus minus 1 plus minus 2 až nějaký poslední plus minus L. Je to při dané velikosti, nemůžete mít moment hybnosti do nekonečna jít samozřejmě, někde to musí skončit, ten moment hybnosti má konečnou velikost. Či tím, že ten moment hybnosti má konečnou velikost, nemůže být nekonečný, tak někde to skončíte. A já jsem udělal příklady, když to M je 0, to byla nulová projekce, pak když je to plus minus 1, to byly dvě projekce, a když je to plus minus 2 plus minus 1, 0, to bylo pět projekcí celkem. Kolik těch projekcí je pro daný L? Tak když L bylo 0, tak je tam jedna jediná projekce, nulová. Když L bylo rovno 1, tak to byla 0 plus minus 1, tři projekce. Když L bylo rovno 2, 0 plus minus 1 plus minus 2, pět projekcí. 2L plus 1 je počet projekcí pro dané L. 2L plus 1 je počet projekcí pro dané L. Když L je 0, máme jednu jedinou projekci nulovou. Když L je 1, máme plus minus H projekce a nulu. Když L je 2, máme plus minus 2H plus minus H a nulu. 5. No a teďko ta základní klíčová věc, jaká bude asi tak velikost toho momentu hybnosti. Jo? Pojďme to zkusit spočítat. Kolik bude B v absolutní hodnotě měřený? No to je velikost vektoru, že jo? To je odmocněná bx na druhou plus by na druhou plus bz na druhou. Tak pojďme. Najít teda kvadrát velikosti momentu hybnosti. To je bx na druhou plus by na druhou plus bz na druhou. A pojďme najít střední hodnotu. No, tak to bude střední hodnota bx na druhou. Počkejte, já to nějak o to. Já musím provádět opakovaná měření v té kvantovce, nevím, ne ani hodiny, tam si statistické výsledky, čili musím mít mnoho elektronů třeba nebo nějakých atomů, který budu posílat do měřáku, měření ho vždycky zlikviduju, změřím moment hybnosti, nějakou projekci, změřím další. Takže představte si, že máte nějaký metací zařízení,
který vám tady bude metat miliony a miliony nějakých jedinců, to je jedno, jestli jsou to atomy, elektrony, neutrony, miliony a miliony, a vy máte za úkol změřit velikost momentu hybnosti. No tak si vezmete tady měřák a budete nejdřív měřit BZ. Třeba 100 000krát změříte BZ, uděláte z toho aritmetický průměr a budete spokojený, že máte BZ, jo? No, pak potřebujete BY, budete jiný měřák, budete měřit BY, zase 100 000krát uděláte aritmetický průměr. No, vás to uondá, ale ještě vás čeká jedno měření, vezmete další měřák a budete měřit BZ 100 000krát, uděláte si aritmetický průměr a z toho pak spočtete velikost momentu hybnosti. Takže když tohle to budeme dělat, tak prosím, budou se nějak lišit výsledky měření momentu hybnosti v ose X, v ose Y a v ose Z? To je naprosto libovolný, jak tu osu zvolím, to je přece jedno, to vyjde to samý. Takže já, když budu šikovnej, tak tam dám jenom jeden měřák a řeknu, to měření v Y a v Z vyjde stejně, jo, že je to úplně jedno. Takže tu šikovnost tady teďko napíšeme, že to bude 3x průměrná hodnota, máme měřák v Z-ový ose. Protože není důvodu, ty osy, to je moje volba, aby ta měření vyšla jinak v jedné ose, jinak v druhé ose, jinak ve třetí ose. Ano, kdyby tam bylo magnetický pole třeba, který mi jednu tu osu bude preferovat, pak jo, pak to dopadne různě, ale nic takového jsem neřekl, nic takového nemáme. Symetrický systém je jedno, v který ose měříme. Či stačí měřit v jedné ose a vzít to 3x ten výsledek. A pojďme se podívat, co dostaneme. Příklad L rovná se 2. Tak co já můžu naměřit? Můžu naměřit moment hybnosti BZ méně 2H, méně H, 0, H, 2H. To je to, jak jsme si to kreslili, ty projekce. Čili takových 5 hodnot se mi tam bude pořád sypat. Takže kolik bude to BZ na druhou průměrný? Tak když směřím tuhle hodnotu, tak kvadrát bude 4h na druhou. Jo? Když směřím tuhle hodnotu, kvadrát bude h na druhou. Když směřím tuhle hodnotu, kvadrát bude 0 na druhou. Když tuhle kvadrát bude h na druhou, když tuhle kvadrát bude 4h na druhou. A těch možností, které bude padat, je 1, 2, 3, 4, 5. Či to je aritmetický průměr, to je ta střední průměrná hodnota, kterou bych měl naměřit. Jo, první možná projekce na druhou plus druhá možná plus třetí, čtvrtá, pátá, děleno 5 možnostmi, to je průměrná hodnota. Tak tohle snad umíme sečíst. 4H, 5H na druhou, 6H na druhou, 10H na druhou, lomeno 5. To je 2H na druhou. Takže průměrná hodnota B kvadrát to bude 3x průměrná hodnota BZ na druhou a ta je 2H na druhou. 3x 2x H na druhou, to je 6H na druhou. Takže velikost momentu hybnosti pro L rovno 2 bude odmocněna z 6H na druhou, což bude odmocněna z 6x H. To je hnusný číslo samozřejmě. Ale to hnusný číslo je, protože je to nějaký průměr, průměrování. To, co skutečně měřím, to jsou jenom násobky Planckovy konstanty v těch přístrojích. Nic jiného. Tohle je pak interpretace velikosti momentu hybnosti. Tak já jsem to dělal pro L rovno 2. Kdybyste tenhle výpočet udělali pro obecné L, tak vám vyjde, že velikost momentu hybnosti je odmocněna L krát L plus 1 H. My jsme to měřili pro L rovno 2. Velikost B je odmocněna 2 krát 3, 6
odmocnina z 6 H. Jo, či kdybyste to udělali pro 3, pro L rovno 3, pro L rovno 4, bude platit takový obecný vzoreček. To se dá celkem snadno zobecnit třeba matematickou indukcí, anebo i přímým výpočtem. Takže to není nic komplikovaného a my teda můžeme uzavřít, moment hybnosti projekce do libovolné osy, třeba do třetí osy, může nabývat hodnot m násobku Planckovy konstanty a to m nám bude běhat 0 plus minus 1 plus minus 2 a tak dál až plus minus l. A kdybych chtěl velikost momentu hybnosti ze statistického výpočtu, tak to bude odmocnina L krát L plus 1 H. Číslo M. Tomu se říká magnetické kvantové číslo. A měří projekci momentu hybnosti. Magnetické kvantové číslo měří projekci momentu hybnosti. Proč ten divný název magnetický kvantový číslo? Na to snadno přijdeme. V prvním semestru jsme si zaváděli elektrický a magnetický dipólový moment. Snad si na to vzpomenete. A magnetický dipólový moment byl suma 1/2 QA RA krát VA. Vzpomínáte si? A co kdybych já měl soustavu stejných částic? Říkal jsem, budu dělat opakovaný experiment a budu tam házet milion elektronů do toho přístroje. Ty budou mít všechny stejné náboje, můžou vytnout ven, že jo, ten náboj. Nebo budu mít milion protonů, nebo milion nějakých atomů. Tam bude pořád stejný náboj. Čili stejné částice z toho plyne PM rovná se, můžu vyhodit tu půlku, můžu vyhodit ten náboj a tady dostanu suma RA krát VA. Kdyby tam byla bývalá hmotnost, tak už je to skoro moment hybnosti, že jo? No a ty částice jsou všechny stejný, mají všechny stejnou hmotnost. No tak to zařídíme. Q lomeno 2 m suma m RA krát VA. Ale tohle už je moment hybnosti. To je B. Takže pro soustavu stejných částic platí, že magnetický moment je Q lomeno 2 m krát moment hybnosti. Ty dvě veličiny se liší jenom o konstantu. Čili je-li kvantovaný moment hybnosti, tak je kvantovaný magnetický moment. A naopak. A proto se tomu historicky říká magnetické kvantové číslo, protože se nejprve objevilo kvantování dipolového magnetického momentu. A teprve později, že to je vlastně moment hybnosti. A jinak je to jedno a to samý. Takže kdybychom chtěli kvantování třetí komponenty dipolového momentu P3, no tak to bude Q lomeno, a teď se dostanu do problémů, poněvadž M je hmotnost a M je taky to kvantové číslo, jo, tak co s tím teďko? Tak tu hmotnost napíšeme M0, jo, jako klidovou hmotnost. Jo? Takže M0.
Jo, nemůžu tam mít dvě M v jednom vzorci, který každý znamená něco jiného. No, tak jedno musím nějak ošulit nějak jinak. Jo? Takže lomeno 2M0 a třetí projekce momentu hybnosti, ale libovolná projekce je M násobek Planckovy konstanty. M rovná se 0 plus minus 1 plus minus 2 až plus minus L. Či takto je kvantován magnetický dipolový moment. Takže pojďme to ještě přepsat takový formulky hezký. P3 je M násobek QH děleno 2M0. M je 0 plus minus 1 plus minus 2 a tak dál. Čili podobně jako moment hybnosti měl základní nejmenší hodnotu, a to byla Planckova konstanta, moment hybnosti je násobkem Planckovy konstanty, tak magnetický dipolový moment skáče po kvantech a je to M násobek nějaký hodnoty, která je základním kvantem magnetického dipolového momentu. Jo, čili tohleto číslo, to je základní kvantum dipolového momentu, nemůže být větší, může být 0, 1, 2, 3 a tak dál. Tomu číslu se říká Bohrův magneton. Bohrův magneton. Prosím vás, nepleťte s magnetronem. Magnetron je elektronka, kterou máme v mikrovlnce. To dělá úplně jiné věci. To je ten magneton. Podobně jako je foton, kvantum elektromagnetického záření, elektron. No tam je to, to je blbej příklad. Foton, fonon třeba máme, kvantum zvukového pole, tak máme magneton, kvantum magnetického dipolového momentu. Jo, takže to byla jen taková vsuvka, abyste si uvědomili, proč tomu říkáme magnetické kvantové číslo. Protože je-li kvantován moment hybnosti, tak automaticky je kvantován magnetický dipolový moment. Ty veličiny se liší jenom o konstantu. Takže proto magnetické kvantové číslo. To číslo L číslo je velikost momentu hybnosti. Velikost momentu hybnosti. Velikost momentu hybnosti je totiž odmocněna L krát L plus 1 H. No L samozřejmě může být jakýkoliv 0, 1, 2 a tak dál. Nějaký konečný. Historicky, když se začínalo se spektry, tak ta velikost momentu hybnosti se nečíslovala tím vedlejším kvantovým číslem L. To jsem ještě neřekl, to se říká vedlejší kvantové číslo, je název tohoto čísla. Jo? Čili M je magnetické kvantové číslo, L je vedlejší kvantové číslo. Číslu je velikost momentu hybnosti. L je vedlejší kvantové číslo, číslu je velikost momentu hybnosti. A historicky L rovná se 0 se označovala jako S stavy, L rovná se 1 jako P stavy, L rovná se 2 jako D stavy, L rovná se 3 SPD F stav, což jste možná někteří zažili někde v chemii na střední škole, čili to je jenom písmenné označení. Takže už budete vědět, že když systém je v D stavu, tak má nenulový moment hybnosti a může mít kolik projekcí momentu hybnosti, když bude v D stavu? 0 plus minus 1 plus minus 2, 5 projekcí hybnosti. Když bude v F stavu, 0 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3, 7 možných projekcí momentu hybnosti. Jo, to pořád roste a roste. No a pak máme ještě číslo N, které čísluje energii. My jsme ho zatím měli pro harmonický oscilátor. Ale stejně tak můžete číslovat energii u vodíkového atomu, u čehokoliv jiného. A tomu se říká hlavní kvantové číslo. Jo? Či hlavní kvantové číslo vám čísluje energii.
vedlejší kvantové číslo vám čísluje velikost momentu hybnosti. Magnetické kvantové číslo vám čísluje projekci momentu hybnosti. Pak ještě může spinový kvantový číslo a tak dál, můžeme se v tom hrabat. Ale to jsou ty tři základní kvantová čísla. Hlavní N-ko čísluje energii. Já bych to mohl takhle symbolicky teď psát. H se střížkou na psí N rovná se En psí N. Čili hlavní kvantové číslo nám čísluje energetické stavy. Vedlejší kvantové číslo B na druhou na psí L bude nějaký B na druhou L psí L. Nám čísluje velikost momentu hybnosti. A poslední, to je to, co měří ten měřák, některou z projekcí, třeba Zetovou, to už je jedno, BZ na psí M rovná se, a tady bude nějaký BM na psí M. No a teď jsme si ukázali, kolik ta čísla jsou. To číslo BM je M násobek Planckovy konstanty, to BL kvadrát je L krát L plus 1 H na druhou. Když to odmocníte, abyste měli velikost, je to odmocněna z L krát L plus 1 H, to, co jsem měl předtím. No a tohle to EN, no to víme, že řešení Schrödingerovy rovnice závisí na potenciální energii. Či pro různý potenciál energie bude to spektrum energie různé. My jsme ho tady spočítali pro pružinku, pro harmonický oscilátor. Mohl bych to počítat pro vodík stejným systémem, rozumím to nekoneční řady, dostal bych spektrum vodíku. Mohl bych to počítat pro tíhový pole na stole, nějaký kvantový ping-pong. To energetický spektrum tedy bude záviset na tom, jaká je potenciální energie a bude se případ od případu lišit. To EN, teda nemáme jednu jedinou formulku, kdežto v těch úhlových závislostech to jsou univerzální formulky pro sféricky symetrický potenciál. Je to univerzální takhle. Tak, zavedli jsme kvantová čísla. Já bych tady dneska skončil a příští hodinu máme, tuším, poslední přednášku, že jo? Takže já promyslím, co z té kvantovky ještě udělat, aby vám to něco dalo, nějak to uzavřeme. Asi je iluzí, že bychom dělali termodynamiku, statistiku. Na to se vás ale u státnic většinou nikdo neptá, takže to si myslím, že nedoženeme. Ale jinak z toho, co jsem vynechával v tom prvním semestru, to byly věci, které jsem, myslím, dohnal, kromě té termodynamiky a statistiky všechny, takže byste neměli mít nějaký zásadní problémy. A příště teda nějak dokončíme tu kvantovou teorii, abych ještě ukázal něco zajímavého, jak to funguje. Asi bychom měli to skončit spinem, protože spin je taková důležitá proměna, takže se budeme bavit o spinu.